Dnes je velký fotografický svátek. Přednedávnem Leica představila nový model Leica M, sice model M10. My jsme se byli podívat v centru Fotoškoda, v Leica butiku, jak vypadá a co umí nového. Jaké hlavní novinky má Leica M10 oproti M240? V první řadě, když se na něj člověk podívá a zná třeba 240, tak je užší, menší, lehčí, pokud si ji vezmete do ruky. V podstatě se jedná o to, že je to daleko menší aparát, příjemnější na běžné nošení, na opravdu street fotografii jako takovou, protože o tom dálkoměrná Leica vždycky byla i bude. Absence videa. Ten aparát nemá video, je určený na fotografování, ne na natáčení videa. Hodně se změnil čip i procesor, je tam nový snímač, rychlejší procesor, větší buffer, takže jako dokáže dělat sériové snímky až 5 snímků za sekundu. Další změna je hledáček, který je daleko příjemnější pro ostření pozorování, protože má o 30% větší zorné pole, což je taky velký rozdíl proti 240. A z druhé strany ještě taková vizuální věc, změnilo se vůbec menu ovládání, taková ta filozofie toho foťáku, dřív tam těch tlačítek bylo poměrně hodně. Teď vidíte, že nám to tady obsluhují všechno tři čudlíky a jakási navigace na levé straně. Live view, tlačítko přehrávání a tlačítko menu, kterým se dostanete do hlavního dialogového menu a z toho obsluhujete vlastně celý aparát potom. V tuhle chvíli je kompatibilní s hledáčkem Leica Visoflex i M10, to znamená k tomu daleko lepší, větší, světelnější externí hledáček, který můžeme použít na práci. Kdy budou M10 na trhu? Tak předpokládáme, že modely budou na prodej od půlky března. Zatím neznáme přesný termín dodání, aspoň podle mých informací, ale tak půlka března by měla být už k dispozici, bez problémů. Všiml jsem si, že u M10 chybí video, ale zase Leica přidala nějaký jiný funkce. Video tam není, protože zkrátka dobře street fotoaparát video úplně nepotřebuje. Díky tomu i ten aparát je zároveň menší, štíhlejší, lehčí. Přibyla funkce Wi-Fi a s hledáčkem Visoflex i GPS. Jak je na tom nový čip? Je citlivější? Podstatně citlivější, než byla M240. V tuto chvíli mluvíme o ISO 100 až 6400 v tom základu, s tím, že je to rozšiřitelné až na ISO 50000. Když jako uživatel M-ka přejdu na M10, budu všechno znát, je to všechno stejný? V zásadě ano, je to pořád klasický dálkoměrný aparát, výměnné objektivy, bajonet Leica M, nastavování clony. Hodně se změnilo nastavování ISA, které dřív šlo přes dialogové tlačítko v menu. Tady je nastavování ISA přes kolečko na levé straně, které se povytáhne a uživatel si potom nastavuje rozsah ISA 100 až 6400. Všiml jsem si, že na M10 už není přepínání na sériové snímání a jednotlivé snímání. Ano, lze nastavit sériové snímání i u tohoto aparátu, nastavuje se jiným způsobem, ale sériové snímání tam je. V podstatě ten aparát umí 5 snímků za sekundu. Úplně nový typ baterie, BPSCL5, takže výrobce samozřejmě slibuje větší výdrž baterie, takže oproti baterce v M240 by měla mít lepší vlastnosti, měla by víc vydržet, ale zároveň menší a lehčí, je skladnější.